Můj první byt a chytře uložené finance. Těšit se můžete na praktickou dispozici 2KK, která nabídne vše, co je potřeba. Vstupní chodba zajišťuje hlavní úložní prostor. Řešený je velkou vestavnou skříní. Menší ložnice je tak akorát pro umístění postele a líčícího koutku, případně šatní skříně. Obývací část s francouzským oknem je příjemně světlá. Kuchyně navazuje na hlavní obytný prostor a k dispozici je i 4-metrový balkón. V pátém podlaží máte otevřený výhled do okolí a také soukromí díky nižší okolní zástavbě. U dopolední kávy si můžete užít pohled do krajiny a pokud budete mít více štěstí než my, tak vás bude doprovázet i slunce. Koupelna se sprchovým koutem je spojena s toaletou. Byt je v dobrém stavu, bez nutnosti okamžitých investic. Boj o parkování vás nečeká. V suterénu je parkovací místo a pro uložení sportovního vybavení i vánočních ozdob vám hravě poslouží sklep. Dům je vybaven kamerovým systémem, dvojicí vstupů, z ulice a také ze společného nádvoří. Výhodou lokality je blízkost autobusové zastávky Hutě a nedaleko nově vznikající lávky, která značně usnadní přístup do stanice metra B. Podrobnosti najdete jako vždy na webu fkr.cz/můj první byt. Uvidíme se osobně na prohlídce.